Sbor českých bratří, který patří k nejvýznamnějším historickým budovám v Mladé Boleslavi, se dočká nové fasády. Jedná se o jednu z nejstarších renesančních pseudobazilikálních staveb mimo území Itálie. Vybudována byla již v polovině 16. století. Mladá Boleslav byla totiž právě v 16. století jedním z nejvýznamnějších center jednoty bratrské. Radní už schválili výběr nejvhodnější nabídky veřejné zakázky na obnovu vnějších fasád. Podle odborného odhadu by cena oprav neměla přesáhnout 7,65 milionů korun. Skutečná cena se ale ukáže až po zahájení opravných prací. Podle výběrového řízení mají práce trvat asi 2 roky. Je však možné, že stavební práce budou ukončeny už letos. Vše záleží na rozsahu poškození současné fasády budovy. Ve sboru českých bratří můžete aktuálně vidět výstavu několika výtvarných umělců pod názvem Jaderná konference o barvě. Ta potrvá do 4. září. David Klesa, 1. Boleslavská.